A nyní přichází vám sdělit pár slov člověk, který je odborníkem na média. Je to dokonce bývalý ředitel zpravodajství České televize a je to člověk, který zprávy a ty, které potřebujeme slyšet, dokonce vám dává na portálu Modrý jelen a je to nikdo jiný než Petr Bohuš. Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové. My jsme se tady naposledy sešli 3. září a dnes je 28. září a korporátní, oficiální, mainstreamová média projevili o nás za tu dobu zájem. Pořádají pořád hon na mluvčí, kteří jsou tady na pódiu, na vás, na nás, na všechny, ve stylu propagandy a cenzury. To je samozřejmě špatně. Jak z toho ven? Jaké je z toho východisko? To jsem vám dnes chtěl říct. Samozřejmě, že jedním z východiskem jsme my sami, že my jsme se stali těmi novináři, jak už jsem říkal posledně, že my šíříme mezi sebou informace a pátráme po pravdě a snažíme se ji odhalovat, na rozdíl od těch novinářů, kteří jsou za to placeni. A samozřejmě, že i mezi námi vznikly různé skupiny, ať už mediální nebo odborné, které si založily také různá média a šíří, distribuují je zejména po internetu. Ale to je samozřejmě dobře, za to nám všem patří pochvala. Na druhé straně je to pořád málo. Odrazem toho, co říkám, jsou třeba i poslední volby. A je to proto, že stále mnoho lidí v této republice nemá informace všechny dostatečné, úplné, objektivní, nestranné a tak dále. Zkrátka takové, jaké by je měli mít, jak by měli pracovat novináři podle objektivity. A co s tím můžeme udělat? Aby každá domácnost v celé České republice, i tam, kde není internet, i tam, kde lidé třeba po práci večer přijdou unavení domů a už nemají ani čas nebo sílu hledat nějaké jiné alternativní informace. Nebo třeba je ani neumějí hledat, na rozdíl od nás, aktivních lidí, kteří jsme tady. Za to se na ně nemůžeme zlobit. My jim akorát, na rozdíl od některých nezodpovědných novinářů, můžeme pomoci. A můžeme jim pomoci možná tím, že budeme pro nás a pro alternativní média i pro malá hnutí a malé strany, i pro malé profesní odborové a odborné skupiny požadovat ve chvíli, kdy například na České televizi na jednom programu v 8 večer na prime timeu běží francouzská komedie s Louis Definem a zároveň paralelně na druhém programu běží Angelika, tak vidíme, že tady jsou velké rezervy a že my je můžeme využít a my můžeme požadovat jeden celoplošný kanál České televize pro nás a pro alternativní média. Aby všichni lidé v této zemi věděli, o co tady jde, o co jde v České republice, o co jde politikům, o co jde korporátním médiím a co se vlastně děje na celém světě. Jedině tak můžeme dosáhnout nějakého, jak se říká mezi námi, otevírání očí a diskuze, dialogu. To je to, co my chceme, co my žádáme, na rozdíl od propagandy a cenzury, že my chceme odkrývat pravdu a vést dialog. A kromě toho, že bychom měli požadovat jeden celoplošný kanál pro nás, abychom měli vyvážené informace, měli bychom také vyvolat diskuzi o povinných či dobrovolných koncesionářských příspěvcích.
Protože tam je ta pravda, když nebudou mít ti, kteří šíří propagandu a cenzuru, automatické peníze a budou muset se poprat s pravdou, kterou budeme odkrývat tímto způsobem my vedle nich, tak to uvidíte, co se bude dít. Kdo nakonec bude tím dezinformátorem a kdo je tím šiřitelem pravdy. Pro všech 10,5 milionu lidí v celé České republice potřebujeme objektivní, nestranné, úplné a vyvážené informace. Potřebujeme jeden společný kanál. Pravda musí zvítězit. Thank you.